Shipyard. Shipyard? Ne, Riverdock, River. ten ještě nemáme, Shipyard. Jo. Počkej, kam to dáváš? Tam jo? Tohle. Jo. Jo, tady. Tady můžeš dát ty lana. Já nemám všechno. Jo, ty lana nemám, jasně. Nice. A hurá do práce, teďka přijde ta zábava. To je proč tu hru hrajem, že jo? Že takhle v takovým krásným počasí. Ale beru to tak, že to je poslední věc, co stavíme. Naštěstí. Možná ještě ten, no. Ale ten sklad je vlastně postavit normálně, to se nemusí stavit kladivem. Tak super, že to staví člověk kínko po prkínku, ty vole. Je to skvělý. A to fakt miluju. Já se nejvíc těším na to, až prostě tady to dostavíme, zmizí ty tečky a objeví se další miliarda teček prostě. No to se fakt taky moc těším, no. To je nejoblíbenější chvíle vždycky. Jo. Už to bude. Prdele. Ne. To se nám, to je hrůza. Ještě jak člověk musí úplně počkat, než se domáchne. Jsme ready. Co je? Co je? Já nic nevidím. Ok. Tady. Je tady. Jo, aha, tam jsou pod sebou pecka, tak já zberu ten spodní. Nice. Jo, nový tečky, super. Nový tečky, super. Jasně. Super. Ne, jako... Mě trošku srali, že tady nejsou jako normální baráky. Jo, že jsou to prostě do toho Ačka ty chatovče všechno. Ale teď jak je tady tamto, tak se mi to líbí. Ještě jako o 100% víc. A ještě ty To líbí stromy. To líbí jako i ty budovy jako do Ačka. Tyhle velký už jo, ty malý to bylo hrozný. No. Skvělé, jak je tam jedna tečka, ale je to tam dvakrát ve skutečnosti. Nebo třeba 6krát. To bude pak, že jo, tam bude jenom pod sebou. No úplně, jo, ještě víc, ale ještě mláď ještě. Nice. Wow, to jsou tečky. Tyjo, jak oni to mají postavený rychle, ne? Tyjo, nám to trvá. Ty vole, tady mám tak 70 teček v jedný. To taky no. Já jsem koukal na tu poslední část, jak stavěli, to je prostě, to je jenom stojíš na začátku a máš tam prostě 60 teček prostě pod sebou. Jo. Proto nemůžeš jít postavit tu loď do vody, že jo. Paráda, už přidávám prk na tady se, ty vole, fakt skvělý, ty vole. Pěkně prkínko po prkínku. Je to fakt žužovina, ty vole.
Jako kdyby tam nebylo to, že to můžu udělat ty vesničani za tebe. Tak to No. by bylo jako extrém, to bych se na to vysral už dávno. Ale bych měl asi, ale bych měl nějaký úplně namožený ukazováček, jo. Jo, no. Já už teďka jedu levou rukou, jako klikám. Kdyby stačilo prostě, jo a havno, stačí kliknout, to nemusíš držet. Oh my god. Ano. Já jsem celou dobu myslel, že to musíš držet během toho. Tak to je fail, ty vole. To boti. Vy jste boti, já ti dám, ty vole, poslogni se a pojď se postavit, ty No, vole. asi. No tak to jo. Tak to je ten lepší takhle, jo.